Mm-hmm.
Dobře, no, tak aspoň na chvilku, než si vyřeším Megana, jo? Tak jo, čau, čau. Tady mi včera Stavoš volal, že teďka dovez mi auto, já potřebuji si někam jít, víš, teďka večer dovez mi. Vlastně na druhou stranu, že? Ty jsi správný, víš, Bartr. Ty jsi to měl nechat?